druhý díl videa udělám tak, jakože co jedeme prostě projet. Otevřel jsem střechu, aby to dělalo trošku zvuk, aby to bylo slyšet. A tady v Americe se nesmí moc blbnout, takže samozřejmě tak normálně civilizovaně, slušně. No, to bylo dost civilizovaně, si myslím. Dáme pauzu na červený a začneme na zelený. Tak, teď máme provoz a já si myslím, že takhle to stačí, jako malá ukázka. Samozřejmě být na německé dálnici, tak je to úplně něco jiného.